A těma testerama já se nalíčím, protože namalovaná prostě, sorry, já nikam nevylezu nenamalovaná prostě. No No, a budu to stávat nebudu komentovat. prostě. Jdu se podívat. Já to ochladím. Na Shopaholic Adele. Čet, Shopaholic Adele je prakticky, prakticky Poison Ivy. Tudíž, čet, Shopaholic Adele je prakticky Poison Ivy. Což reálně znamená, že se můžu podívat na její video bez toho, aby to bylo, že můj bad počítač je využívaný nedostatečně. Pozdrav a hezkou neděli. Čet, to bude pozitivní 2 minuty 35 video. Ne, ona je Barbara. Proč? Takže ahoj, kredička, zlatíčka. Úspěšně jsem to zvládla. Kdyby se Adéla prostě probudila a našla mě s tímhle make-upem. Ten, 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 pa, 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 paní Půlcová, jsem váš stěhovák. Motelu? Jo, je to prostě motel, je prostě, já nevím, jak vám to mám vysvětlit, protože některý jsou prostě hloupí. Co? Motel je prostě něco podobného jako hotel, ale motel je prostě něco, kde můžete mít jako s sebou i to zvíře. No a... Okay. Já vůbec nechápu, co se stalo s tím bytem 4KK v té Praze? Za 40 táců, proč není přestěhovaná? Proč je najednou v motelu? Proč je najednou prostě v motelu? Pravděpodobně, možná to je třeba hostel, tam, kde natáčel Eli Roth, no horror hostel. A úspěšně jsem to v motelu prostě zvládla. Vyspala jsem se, protože... já jak jsem streamovala v noci, tak každý mi tam psal, běž spát, padaj ti v oči. Ten motel vyjde na 40k měsíčně, když tam seš každý den. A je někde u Prahy? Streamu, já jsem fakt usínala, protože já jsem byla úplně vyřízená. No. Bruce Wayne zakoupil ten její byt před očima a použil jako bed základnu. Holy! Posílám jeden bed 6 do chatu. Stávat musíme. V tom motelu předat ten pokoj, takže musím stávat, aby jsem v tom motelu mohla předat ten pokoj a mohli se mít spát nějaký jiný lidi. No, tak tady mám jakouška. No, dobré, ale jakoby, a co tak? No, a nějak se úspěšně jsem to zvládla. Jako nějak jsem nemohla zamouřit oči, ale dala jsem to nějak. Já nechápu, oči v tom motelu. Teďka potřebuji se na buď drogerii DM-ko, jo, nebo drogerii... Teta, kde a co třeba byt? Sadlo a těma testrama já se nalíčím, protože namalovaná prostě, sorry, já nikam nevylezu nenamalovaná prostě. No a no, budu stávat to nebudu prostě. Komentovat. Já totiž soucítím. A uvidím, co budu dneska ještě dělat, protože nevím, co se děje, nevím fakt, co se děje, mi strašně zle. Já taky nevím, co se děje, co je s tím bytem? Nechápu, má někdo lore? Ale mi fakt říkám upřímně zle od žaludku, takže nedávám to prostě, ale je mi zle od žaludku, takže. Přečti si popisek videa, ty ano jo. Tady má to video z neděle ze stávání v motelu, což je něco podobného jako hotel. Ve kterém jsme se přespali kvůli tomu, že v tom pronájmu není ještě nábytek, který je objednaný už, ale jen se musí čekat na dodání. To zní jako... Hele, jakoby tohle zní jako, že opravdu ten přesun byl plánovaný. Už doslova od štědrýho dne. Ona už na štědrý den měla zabalený všechny věci. A 22. ledna není ready ani postel v tom novém prostě pronájmu, protože až takhle dobře je to promyšlený. Zajímavé. Zajímavé. To znamená, že ještě teda jako musí do... No ale počkej, tak se tam dává teda jako svůj vlastní nábytek do toho pronájmu. A všechno ostatní nechávala v tom bytě, který prodala za... Hail to the king, baby. Wow, to je... Hele, jako zase na druhou stranu... Já kdybych dostával tolik lvů a růží a zrcadel na TikToku od troubů, který prostě pošlou streamerům všechny svoje peníze, tak by si jaký žil pravděpodobně takhle? Nevím, no. Takže potřebuji teďka jít do nějaký drogery Teta nebo drogery DM, kde je to zrcadlo a nalíčit se tím.
Já už doufám, že bude Bit Tour. Čet, jestli nebude Bit Tour dřív, než bude oznámený nový prezident této republiky, tak budu fakt zklamaný. To zvládla, i když David hrozně chrápal, nedalo se prostě spát. Tak jsem to v tom motelu nějak zvládla. Jsou ty travle společný postele, no. Vstávat, přelikl si. Já říkám ty vole, že spát prostě dohromady ve vztahu je overrated. Minimálně pracovní týden. Ještě venko fejska. Jo a... Bude to, no, takže... Já se vám ještě během dne potom ozvu a mám vás strašně moc ráda. A asi tak, no, takže čelky, lidičky a zlatíčka. A... Čet, jestli se budu já stěhovat do Prahy a jeden den budu streamovat doslova z motelu, chci, abyste regulérně vyslali. Chci, abyste vyslali jednotky rychlého nasazení na mojí lokaci. Protože je pravděpodobný, že skinwalkeři ukradli moje tělo a nyní se v mém těle pohybuje mimozemská bytost a nejsem to já. Pravděpodobně budu i příjemnej na svoje četery a donátory. Pravděpodobně i na tohodle cápka. Dost možná i na tohohle cápka. Dost možná už ani nebudu vidět, jak napsat Monak S. Přijdu a řeknu, jaký emotikony. OK, no, ale jako doufal jsem, že prostě, já jsem fakt doufal, že tady bude nějaký jako, no, Bit Tour nebo aspoň vyjasnění a tohle z toho. David, moje láska jediná, chlap mého života, miluji ho nejvíc. Týrá psa a štěká na svou lásku. Co jsem zase prošvihl? A dále lituje, že s Davidem flashed emoji. 100 korun mín. Če, na to se nejdu dívat. Jakoby nestačily volby. Ale zase na druhou stranu, hele, lidi, kteří si mi říkali, teďko si vynikajícně, teďko si úplně skvěle odpočinu. Teď se odpočinu. Od prezidentský dvouhodinový debaty a půjdu na Sweet Ass Gotham Gameplay. Jo, v dnešní době. Ever. Hele, chat. Tohle video, necháme si ho na zítra, ale to všechno, ale pustím ho jenom do té části, než se zasmiju. Jakmile mi ujede malý kekísek, malý giggle, malý lul, to vypínám. Tady máš Bit Tour, ukáž. Shopina Recipes, co to je 12 dní starý? Mašo, co mi to posíláš? Dnešní snížená je od princezny. OK. Hraní svačinka od princezny. OK. Děkuju, miláčku, chutná mi to více. OK. Chat, jakoby... Nepřijde jako nic hroznýho, jenom si prostě říkáš, ty vole, proč by tohle z toho jako někdo úplně fotil, jakože... Rozumíš mi? Na focení jsou klasicky určitý restaurace. To je Adéla Hokejka Legendary Stream. Jaroslave, ukáž. I'm giving you a chance. Hokejka 09 streamuje před výkonem trestu. Skvělý chat, fakt super. Tak nic zadarmo nedostanete, no. Tak, let's go! Jeden giggle, jeden úsměv. Teď. Dobrý mobilní data. Já mám neomezený mobilní data od operátora. Jaký obličej za mnou, já tam nic nemám. A i kdybych tady někoho měla, tak je to tím, že dítě nesmím ukazovat, asi takhle to řeknu. Tak to, se správně děti nemají ukazovat a rodiče, který je ukazují, tak to je špatně. Já bych asi své mimino neukazovala na internetu. Nedělá se to správně, no. TikTok má už přísnější pravidla, protože kdo neukáže občanku na TikToku, co já jsem tak zjistila, že bude teďka nový pravidlo, tak nemůže mít TikTok. Po dlouhý... Jdeme se mi povedl hezký make-up. Já miluji, když jsou ty tvářenky fakt jako výrazný a jsou vidět. Já taky! A mě mi nezapojte tady psát Merfuša. A proč bych ti říkala značku auta, aby... Če, jestli někdo z vás mi napíše Marfuša, nebo Mýval, nebo Voitman, nebo Koutman, nebo Autistman, nebo Chromozomman, máte všichni permu. Vy jste ho poškrábali ještě víc? To snad podle značky? Jo, víte, jaký mám auto? Já mám oktávku. Mám oktávku. Já mám Batmobil. Já nechci streamovat s nikým, pak by mi zase blokli stream. Moderátoři, zatopte ho. Žádné featuringy na streamu. Dobře, rozkaz. Rozkaz! Počkej. Mám mu dá se zničit auto. Tak co to topení?
dáme takhle. Spokojený, už jsem ji zatopila. To jsou rozkazy tady. Já nechci s nikým streamovat. Víte, jak dopadají moje streamy? Že mi pak zablokujou a nemůžu několik dní streamovat. Znám jednoho českého streamera, co měl podobně. Mu je taky zima, no. Proto je lepší nechat to topení, ale takhle se mi plitvá baterka, jako. Co to tam? Bolo je minus jedna. Cože? Ahoj, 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 chce streamovat s někým. Co to bylo za prostřih? Ok, dobrý, ok, prohrál jsem, jdu na gameplay. Oktávka je celebritovský auto. Co máš proti Oktávce, chceš dostat? Adela čekající v autě, než se David vrátí z kuř pauzy. Pane bože, kéž by se někdy Robert Pattinson takhle podíval na mě, čet. Fresh, mám to rád. Burger, best, best,